rodzinie. Pěkně, tyjo, ty berou. No ty tyjo, úplně. Teda. Děkuji. Pozor, abych tě nerozmás. Hele. Kde to? Jo, máš tam nějaký strom v tom zahradě. Já jsem tam pěkně vyškrábal, co? Teď tam bude problém vyjet. Jo, už by se chytil. A jedeš. Okay. Hele. Takže to nepůjde. Hele, OK. Pořádnej se šup. Hezky. No ne, no to vě... No ty krásu, já myslím, že tady vůbec nevědu.
Tady ne, to je moc. Okej, hledíme dvojku. No, pěkně. Yes, jak jsem to chytil. Jak chytíš grip, tak už to jde. Jo, paní, je pěkný. Ale průjezd, mám tady průjezdák. Jseš tam.